Ahoj, já jsem Kaja Birdy a vítám vás u nového videa. Dnes vám budu vyprávět příběh o upírech, tedy vlastně jen o jedné upírce. Znáte tajemný příběh kněžny Eleonory Amálie Schwarzenberg, která byla ve své době považována za nebezpečnou upírku? Pokud o tom slyšíte poprvé, tak se uvelepte a já vám budu vyprávět příběh dobou stíhané ženy, které se již během jejího života přezdívalo upírská princezna. Než začneme, nezapomeňte dát like, odběr, plácnout si po zvonečku, aby vám neuteklo žádné další video. A pokud byste mě chtěli podpořit, můžete mě třeba pozvat na kafe. Odkaz si naskenujte, anebo ho najdete dole pod videem. Díky moc a můžeme jít na to. Okna Českokrumlovského zámku září do daleka. Lednovou nocí se rozléhá tesklivé vlčí vití. Spořádaným měšťanům zalezlým pod duchnami tuhne krev v žilách. Vyzáblá bledá paní se bezcílně toulá s tichlými komnatami a čeká na smrt. Nebo už dávno zemřela a vrátila se děsit živé? Píše se rok 1741 a dny Eleonory Amálie ze Schwarzenbergu se rychle krátí. Kde jsou ty časy, kdy vlastní rukou skolila medvěda? Konec očekává s hrůzou. Bude jí po smrti dopřán klid, nebo se stane prokletou nemrtvou, zostudí manželův rod a vrhne temný stín na budoucnost vymodleného syna? Tehdy šlo o reálnou obavu. V 18. století zmítala Čechami upíří hysterie. Na vampíry věřili i mnozí lékaři. A šlechtičná, jež studovala magii, chovala vlky, holdovala lovu a tabáku, představovala vděčnou kandidátku na nemrtvou. Kouřila tabák, milovala lov, v jeden den dokázala skolit 30 jelenů. Jen vlky nikdy nestřílela. Byla to velice osobitá a samostatná žena, která se nenechala svazovat konvencemi své doby. Eleonora Amálie Magdalena se narodila 20. června 1682 ve Vídni jako nejstarší dcera knížete Ferdinanda Augusta Lobkovice. Za Adama Františka ze Schwarzenbergu ji provdali v 19 letech. Nebylo to manželství z lásky. Adam se krátce předtím tajně oženil pod úroveň s jinou a jeho rozzuřený otec nechal v roce 1701 sňatek anulovat. Rychlé námluvy s Eleonorou, zakončené ještě téhož roku sňatkem, měly předchozí skandál napravit. Není tedy divu, že schwarzenbergský následník pravoplatnou manželku moc nemiloval. Když o 10 let později, po porodu dcery a neméně jednom potratu, stále neměl vytouženého syna a dědice, obvinil ji z nevěry a vyhnal zpět k otci. Jak však vyplývá z korespondence mezi Ferdinandem Lobkovicem a jeho hofmistrem Janem Melchiorem Bičem, skutečnou příčinou rozchodu byly peníze. Eleonora měla přinést věnem 25 tisíc zlatých, manžel však dostal pouhé 3 tisíce s tím, že zbytek obdrží ve splátkách, leč splátky jaksi nepřicházely. Adam František sice začal zapuzené manželce po nějaké době posílat apanáž, nesetkal se však s pochopením. Já mu na jeho peníze seru, pořád mám dost, abych své dceři mohl dát aspoň kus chleba a nenechal ji umučit k smrti, konstatoval otec Ferdinand v dopise hofmistru Bičovi. O tom, že by proplatil dlužné věno, se ale nezmínil. Byla bych ochotná žít jako obyčejná selka a snášet jakákoliv utrpení, jen kdybych se mohla vrátit, škembrala Eleonora. Nakonec uspěla. Adam František ji v létě 1711 nechal napřed přebývat na svém polorozpadlém zámku v Chřešťovicích a poté ji přestěhoval na Hlubokou. Kontroloval, s kým si píše, schvaloval její návštěvy, smír však nebyl na dohled. Průběh manželských setkání záležel na mužově rozmaru. Tu a tam k ní byl během svých návštěv na Hluboké velmi laskavý a milý. Došlo i na intimní styk. Jindy ale neměl-li Adam náladu, ještě před svým příjezdem prostřednictvím zvláštního posla zakázal Eleonoře po dobu jeho pobytu na Hluboké vycházet z jejich pokojů,
po případě s ní alespoň odmítl stolovat. Píše historička Kristina Popelka ve studii věnované manželskému rozkolu Schwarzenbergu. V roce 1719 však Adam František zdědil pohádkové jmění po bezdětné tetičce Marii Ernestině a rázem z něj byl jeden z nejbohatších šlechticů Evropy. O 3 roky později se stal nejvyšším císařským podkoním. Už měl dost vlastních peněz a držet ženu ve vyhnanství přestávalo být společensky únosné. Nehledě na to, že oba manželé překročili 40, šance počít potomka klesala každým rokem. A jiný legitimní dědic než Adam František a jeho případní synové se v rodu nevyskytoval. Adam s Eleonorou se vídali stále častěji, přitom jak se k ní manžel celá léta choval, je až s podivem, jak moc ho měla ráda. Bůh je mi svědkem, že jej nekonečně miluji. Nikdy bych tomu nebyla věřila, ale nyní mohu přísahat, že při pouhém pomyšlení na to, že jej znovu uvidím, jsem zcela bez sebe radosti. Vím, že budu muset ještě lecos vystát, vše chci ale trpělivě snášet, jen když Pán Bůh dá a usmíříme se. Doufá v nedatovaném dopisu hovmistru Bičovi. Její přání se nakonec splnilo v předjaří 1722, kdy konečně směla sdílet s manželem novou rezidenci v Českém Krumlově. 9 měsíců poté se narodil vytoužený dědic Josef Adam. 41letá matka konečně splnila své poslání. Šuškalo se ovšem lecos. Kněžnu zavazovali povinnosti k návštěvám vídeňského dvora, kde na ní údajně pohlédl velmi milostivým okem sám císař nebo někdo z jeho blízkého okolí. Ale to jsou samozřejmě jen drby. Manželské štěstí dlouho nevydrželo. V červnu 1732 Karel VI. Omylem zastřelil svého podkoního při lovu. Řekněte císaři, že před ním padám na kolena a prosím ho, aby se ujal mé ženy, dítěte, lidí i poddaných a neopouštěl je. Zapřísahal panovníka Adam František na smrtelné posteli. Karlovy výčitky svědomí uchlácholila tučná doživotní renta pro Eleonoru, zatímco jejího 10letého syna podporoval císař na studiích ve Vídni. Kněžna se ujala správy majetku jako regentka. Přestože čelila velkému tlaku dvora i církve, rezolutně odmítala jakékoliv pokusy znovu ji provdat, což vzbuzovalo značnou nevoli. V její době bylo nevídané, aby žena měla rozhodující vliv na správu tak ohromného a důležitého panství. Eleonora byla po smrti manžela už natolik zralou osobností, že se postavila i Marii Terezii. Vedla si skvěle. Vládla pevnou rukou a konečně si užívala života. Jenže pak začala postonávat. Nemohla spát, nechutnalo jí jíst, trpěla bolestmi, na které marně hledala úlevu. Pouštění žilou nezabíralo. Lékaři nad jejím stavem jen zachmuřeně krčili rameny a tak se obrátila k alternativní medicíně. Zajímala se o mystiku, ezoteriku, alchymii a zvala na zámek různé léčitele. V zámecké knihovně po ní zůstalo několik desítek knih s okultní tematikou. Věnují se smrti, upírům, démonům, čarodějnictvím, inkvizici, astrologii a jsou v nich rukou psané poznámky, takže určitě nebyly jen na ozdobu, prozrazuje kastelán Slavko. V depozitářích Českokrumlovského zámku jsou uloženy údajně kněžniny oblíbené obrazy, zachycující proměnu Panny v čarodějnici či odlet na sabat. Českokrumlovský archiv pak skladuje sáhodlouhé účty za léky. Šlo o vzácné a drahé ingredience. Račí oči, ve skutečnosti sedimenty z žaludku říčních raků, vorvanina, jemný tuk z lebeční dutiny vorvaňů, roh jednorožce, roh narvala nebo skamenělý mamutí kel, či vlčí mléko, ke kterému se ještě vrátíme. Nejsložitější recept obsahuje na 60 položek. Pochází z 30. dubna 1739 z Filipo Jakubské noci, kdy se pálí čarodějnice. Ani ten však nepomohl. Kněžna doslova chřadla před očima. Její mrtvolně bledá pleť byla čím dál prosvitnější. Pod hradím se začaly šířit fámy. Paní se mění v upíra. Český Krumlov zachvátil strach.
Když šlechtična odjela na jaře 1741 za synem, měšťané si oddechli. Ve Vídni ve Schwarzenberském paláci 5. května nad ránem vydechla Eleanora naposledy. Sotva 3 hodiny na to byla za přítomnosti 5 lékařů provedena pitva. Ale proč? Ve šlechtických kruzích nebývalo zvykem pitvat mrtvé, natož v takovém spěchu. Navíc šlo o lékaře vesměs sloužící na císařském dvoře, tedy ty nejlepší v zemi. Pod střevy v levé ledvinné pánvi objevili páni profesoři nádor o velikosti hlavy průměrného dítěte. Metastázy našli i na pohrudnici a solární pleteni. Dnes bychom konstatovali rakovinu. Tu ovšem lékaři v té době baroka neznali, a tak závěr o příčině smrti v pitevním protokolu chybí. Nebo je snad příčina smrti nezajímala? I to je s podivem, neboť náklady na pitvu byly vyčísleny na 3 000 zlatých, což by dnes představovalo částku v řádu 1 000 000 korun. Cena byla vysoká nejspíš proto, že hrozilo nějaké riziko. Možná infekce, nebo šlo o úplatek za mlčení. Je možné, že se jeden z lékařů zabýval upíří epidemií a myslel si, že postihla Eleonoru. Konstatuje v rakouském dokumentu Die Vampirische Prinzessin, kněžna upír, soudní patolog Christian Reiter. Ještě přesnější vysvětlení nabízí Jaroslav Mareš v knize Přísně tajné skandály. Podle něj měla pitva zakryt protivampirský zásah. Zatímco rituální probodnutí srdce ostrým kůlem by ve šlechtických kruzích vzbudilo skandál, v rámci pitvy by dotyčný orgán byl prostě vyňat. Elegantní řešení. Možná si ho přála dokonce sama šlechtična. Ať zemřu kdekoliv, bude moje tělo převezeno do Krumlova a bez okázalosti pohřbeno v kostele svatého Jana Nepomuckého. Na náhrobní kámeň nechcou vyryta následující slova. Zde leží ubohá hříšnice Eleanora, modlete se za ní. Napsala ve své závěti. Přání bylo splněno s podivuhodnou rychlostí. Večer téhož dne, kdy vydechla naposledy, převezli tělo zpět do Českého Krumlova. Pohřeb se konal 10. května 1741 v kostele svatého Víta. Přestože ukládali k věčnému odpočinku jednu z nejbohatších českých šlechtičen, neúčastnilo se trizny vysoké duchovenstvo ani šlechta. Dokonce ani syn nepřijel vyprovodit matku na poslední cestu. Tělo ubohé hříšnice uložili v kapli zasvěcené novému rodovému patronu Janu Nepomuckému, zasypanou ještě vrstvou posvěcené hřbitovní půdy. Pro jistotu? Žulový náhrobní kámen, bez erbu a bez příjmení, je dodnes zakryt kobercem. Vyňaté srdce spočinulo ve výklenku vedle srdce manželova. Hned po pohřbu se syn začal od matky distancovat. Čarodějnické knihy a obrazy zmizely z očí. Kněžnino služebnictvo bylo propuštěno, komnaty přestavěny. Když v roce 96 zkoumali rentgenem Eleonořin lovecký portrét, zjistili restaurátoři, že některé partie byly přemalovány. Třeba část vlevo dole, kde se u nohou lovců ochomitají 2 chrti. Byli původně na jejich místě vlci? Vyřezán z plátna a nahrazen byl také kněžnin obličej. Chtěl Josef Adam jen napravit matčino nevhodné chování, nebo měl ve skutečnosti strach, že se máti prostřednictvím obrazu vrátí ze záhroby? Najít pravdu po staletích je těžké, zejména když upírské legendy vznikají i v současnosti. Ale stačí jeden archeologický nález. V roce 2000 bylo při rekonstrukci inženýrských sítí na českokrumlovském předměstí Plešivec odkryto 11 kostrových hrobů. 3 z nich pocházely z první poloviny 18. století a v rozporu s křesťanskými zvyklostmi byly orientovány ze severu na jih. Kostry v nich uložené měly končetiny zatížené kameny. Ruce jedné z nich byly svázány růžencem, lebka oddělena od těla a uložena mezi koleny. V čelistech svírala kámen, aby nemohla žvíkat při vzkřísení. Chyběly také 3 krční obratle, pravděpodobně následek stětí nebo oběšení. Objev zaujal profesora Vídeňské univerzity Rainera Kepla natolik, že v Čechách začal pátrat po upírech. V návaznosti na to natočil v roce 2007 již zmíněný dokument Die Vampirische Prinzessin,
kněžna upír. Hlavní roli Eleonora Amálie ze Schwarzenbergu. Jenže pan profesor není historik, působí na katedře mediálních studií. Když jsem začal Eleonoru studovat, tak jsem se s ním spojil a on mi na rovinu řekl, že nikdy v archivech nebádal. Jen pospojoval fakta a spoustu věcí si domyslel, aby vznikl zajímavý příběh o tom, jak to případně mohlo být. Racionální vysvětlení nabízí i ohledně pití vlčího mléka. Schwarzenbergové měli opravdu na Šumavě speciální vlčí obory, aby oddělili škodnou od lovné zvěře. Vlčice však rozhodně nedojili. V soupisu Eleonořiných léků se sice nachází položka Wolfmilch, kterou lze přeložit jako vlčí mléko, jde však o německý název pro léčivou bylinu Prišec okrouhlý. Podobně je tomu i s čarodějnickými obrazy přičítanými podivným kněžniným zálibám. Ty sice provokují fantazii, pocházejí však až z počátku 19. století. Za života Eleonory Amálie ještě neexistovaly. Hon na upíry v českých zemích začal nenápadně. Náhle a bez příznaku nemocí zemřel mladý člověk. Jeho mrtvé tělo vydávalo přirozené zvuky rozkladu. Plyny z trávicího traktu se tlačily do plic. Unikaly ústy a nosem, což vydávalo mlaskavý zvuk, jasně slyšitelný i přes zavřené víko rakve. Vznikla legenda o žvíkajících mrtvých, podle níž pohřbený upír napřed sní svůj oděv, potom se vydrápe z hrobu a kousnutím nakazí živé lidi. Ti chřadnou, až zemřou a stanou se též nemrtvými. Podezřelí z vampírství byli hlavně sebevrazi. Časem však stačilo, aby se na hrobě splašil třeba černý kůň, zejména když tělo exhumovali a zdálo se, že nepodléhá rozkladu. Fantazie začala pracovat naplno. Panika se šířila jako stepní požár, zdivočelí lidé vykopávali mrtvé z hrobu. Probíjeli jim srdce osikovým kůlem, usekávali hlavy a spalovali neboštíky na hranici. Zpráva o hysterii šířící se mezi poddanými dorazily až na císařský dvůr. Marie Terezie pověřila svého lékaře Gerarda van Swietena, aby svérázný český fenomén prozkoumal. Upíři se objevují pouze tam, kde vládne nevědomost, shrnul osvícený reformátor situaci. Císařovna roku 1755 protivampírské zásahy zakázala a situace se začala pomalu sklidňovat. Pro Eleonoru Amálii ze Schwarzenbergu však už bylo pozdě. Díky, že jste dokoukali až sem a já se budu těšit zase příště u dalšího tajemného příběhu. Nezapomeňte dát like, odběr, plásnout po zvonečku, aby vám neuteklo žádné další video a napište mi nějaký hezký komentář. A pokud byste mě chtěli podpořit, můžete mě třeba pozvat na kafe. Odkaz si naskenujte, anebo ho najdete dole pod videem. Mějte se krásně.